OK, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 a jak si můžete všimnout za mnou, tak Los Santos zasáhla sněhová kalamita. Výborně, takže dámy a pánové, co dneska budeme dělat, vám je asi všem naprosto jasný. Dneska si užijeme sněhu v GTA 5, protože v realitě nám už skoro klepe jaro na dveře, takže pojďme si naposled užít sníh. Všechny mody, které dneska budu používat v tomto videjku, tak máte v popisku videjka, ať si je můžete zahrát. Základem tady těch modů, jak si můžete všimnout za mnou, je teda sněžný skútr. Dále máme nad náma horskou chatu, kam se za chvíli určitě půjdeme vypravit na nějakou tu house tour a ve finále tady bude i snowboard, ale ten si ukážeme za chvilku. Takže dámy a pánové, nasedáme teda na náš skútr, svezeme se tady nahoru, protože to bude asi náš dneska největší kamarád, protože vidím asi, že tady momentálně jsou buď SUVčka, anebo oni mají celkem problém nahoru to vyjet, takže si Michael vezme tady červenou helmu, ať mu to krásně ladí. Takže tady to je teda naše horská chata, kde já teda skútr nechám tady. Tady máme garáž a já přemýšlím, že já asi půjdu reálně nahoře dveřma, tím pádem, protože vlastně tady ta chata je dělaná na kopci a dveře nebo vchod do tady z toho, do tady té chaty je ze zhora. Tak, konečně jsem se teda dostal úplně nahoru na ten kopec, kdy vlastně tady to je vchod do naší horské chaty. Bohužel ty dveře úplně reálně se otevřít nedají, dají se jenom takhle maximálně rozbít, jo, což je takový zajímavý, kdo ví, kam teda padají. A jdeme teda do naší horské chaty, kde, jak si můžete všimnout, tak je tady úplně všechno zasněžný, jako kdyby tady ta střecha nebyla. Já reálně nevím, jestli nade mnou vážně ta střecha není, a nebo je to úplně, já nevím, tady někdy od někud teče, každopádně máme teda sněhovou kouli, jdeme to vyzkoušet, je nade mnou střecha nebo není? Jo, vypadá to, že lidi, nade mnou teda střecha byla. Ty kráso, plná skla, takže já jsem si krásně rozbil střechu. To bude asi důvod, proč mi sem normálně reálně tady mám plno sněhu, protože asi tady to sklo je pěkně na dvě věci. Vy takhle jednoduše můžete sněhovou koulí rozbít, tak se nedivím, když padá sníh, že prostě normálně tady padá, že to tady rozbije to sklo a je tady kompletně zasněženo, nicméně nevadí. To je teda naše postel, nějaký obývák je tady, tady to sklo nejde rozbít, aspoň že tady to nejde rozbít. Televize taky asi rozbít nepůjde, nepůjde dobrý. Tak, když půjdeme takhle sem, tak tady vidíme jednu terasu vlevo, další terasu vpravo s mýma kámošema, který se tamhle chillujou. Pak je tady nějaký ten air hockey šipky jukebox, to je tady to moje první patro. Já se nacházím teď momentálně ve druhém patře, jedno patro je pode mnou, jedno nade mnou. Tady máme nějakou odpočívárnu, klasika, plnou sněhu, Ježíš Maria. Tady to normálně nikdo nedomyslel, nějaký architekt, to je taky sklo. Jo, tak to je taky sklo. Takhle si krásně rozbít moji horskou chatu, já jsem dobrý idiot. Nevadí, každopádně pojďme vystoupit úplně nahoru, co se nachází zde. A zde si můžete všimnout, že tady máme nějaký vrtulník, protože je to na kopci, tady všude jsou zasněžený kopce. A reálně, kdybych neměl ten sněžný skútr, který mám tamhle dole zaparkovaný, tak se sem nahoru asi jinak nedostanu. Takže to je dobře, že to tady mám. Paradox je, proč tamhle mám normálně reálně australskou vlajku, což je hrozně divný, protože tady všude je sníh a úplně nejsem si jistý, jestli v Austrálii ví, co to je sníh, jo, myslím si, že asi reálně ne. Takže já když skočím tady, ježiš, Michaele, wow, tak to je nebezpečný, trošku to tady klouže, nicméně nevadí, to je teda patro číslo 3, nebo respektive to úplně to nejvyšší. A další patro se nachází tady, potom do tohle patra musíte po žebříku, tím pádem se tady pokusíme slést. A nebo to prostě seskoč, pohoda, neřeš to. Tak, co máme tady? Tady máme teda nějaký další frajery společně s grillem. Co oni si tady dávají, ukáž, mrkneme na to. To asi tady dává nějakýho donuta, ten pije kavčo, no tak co jiného tady v tomto počasí chcete taky dělat, že jo? Tak, co máme tady? Tady máme tady nějaký bar a kulečník, který je nečekaně celý zasněžený. No paráda, super, wow. Co můžu rozbít tady tu flašku třeba? Hele, tady ta flaška je z jiného skla evidentně než moje okna, protože to se nerozbije, ale tady ty moje okna se reálně vážně rozbijou. Ty kráso, no tak to nevím, kdo kupoval nebo navrhoval tady tu chatu, ale docela křehká, ty bláho. Ale tady v okno není, koukám, to je nice. Ale tady v okno zase je, OK, dobrý, já to už nebudu asi tady zbytečně rozbíjet. Reálně můžete tady procházet v oknem, to není problém. Nebo nemůžete? Aha, tak nemůžete. Tak jenom některý jsou takový křehký, ty bláho. Jo, a tady máte teda nějakou, mám teda dotaz lidi, já jsem tohle moc nepochopil, proč mám dveře tady, který zase propadnou někam úplně dolů, když nemusím chodit dveřma, které jsou mi na dvě věci a můžu jít tady tudy. Jako WTF, kdo tohleto vymýšlel? Jako chata dobrá lidi, lepší chatu jsem nenašel, ale jako má to nějaký mouchy. Další výhoda tady té chaty ale ovšem je ta, že má to tady reálně garáž, což je paráda. Nepraskne to sklo pode mnou, že ne? Vypadá to, že ne, ale
Jo, je ze stejného materiálu, lidi, super, paráda. A tady mám tady zaparkovaný nějaký dvě káry, nějakýho fejkovýho Mustanga. A pak tady mám tady tu káru, jo, kdybych náhodou, víte co, musíte mít něco, co má velký kola, pokud byste nepočítali s tím sněžným skútrem, který naštěstí, jo, a garáž je taky teda z porcelánu, super. Tady to je teda ten sněžný skútr, bohužel, lidi, dneska s ním asi moc jezdit nebudeme, protože jsem zjistil, že když s ním jezdím, tak mi ta hra padá. Tím pádem jsme se ho jenom ukázali, máte ho v popisku videjka. Kdybyste se ho chtěli zahrát, tak mu to můžete vyzkoušet, ale nevím, nezaručuju, že vám ta hra nebude padat. Každopádně mě rozhodně padá. Tím pádem nebudeme používat tady ten skútr a pojďme používat tady to auto. A další mod, který jsem si pro dnešek připravil, je snowboard mod. Už vím, že jsem natáčel skateboard mod, ale prostě to je o něčem jiným. Skate je takovej, no nevím, každopádně, ježiši králíčci, jděte pryč, teď to klouže. Jděte z té cesty, hoší, neblbněte. Tady normálně králíci i v zimě, to nechápu, ale lidi, každopádně úkol je jednoduchý a to je ten, že musíme najít nějaký libový kopec, tady ta vinice, ta bude dobrá, lidi. Pojďme najít nějaký kopec a zkusíme se ho sjet celý až dolů na snowboardu, jo? Uvidíme, ještě jsem to neskoušel, ani přesně reálně nevím, jak vypadá, nicméně tady ten kopec by měl stačit, já nechám auto tady nahoře. Tak, máme snowboard, výborně, mrkneme na něj, no krásná práce, svítí nám libový sluníčko a nasednete na něj pomocí káčka, jasný, a teda jedeme dolů, lidi, takhle se dá normálně reálně jezdit na snowboardu a řeknu vám, lidi, že to je mega sranda, je to větší sranda než na skateboardu, ale triky dělat teda jako nemůžete, kromě nějakej otoček, můžu skočit? Já můžu skočit, a tak to je dobrý. Tak pojďme skákat, tu bacha, auto. Hele, můžu dát nějaký trik, dám nějaký trik a... A dal jsem 360, asi toho víc nedám, lidi, nevadí. Do kopce asi je blbost, abych jel, do kopce to asi úplně reálně nepojede, takže se vezmeme zase do ruky. Máme snowboard v ruce, dobrý, a pro mě je otázka, jestli víte zahrnout ten kopec Mount Chiliad, tak pro mě je otázka, jestli zvládnu sjet Mount Chiliad tady na snowboardu. Co myslíte, můžete si tipnout do komentáře? Každopádně já si myslím, že se nechutně rozsekám a možná se i zabiju. Nicméně, kdo mi tady sebral sakra moji káru? Je tohleto možný? Někdo mi tady čhornul káru, tak já si tady asi budu muset od někoho SUVčko nějaký půjčit. No, teda nic terénního to není, ale doufám, že to bude stačit. Doufám, že to ten Mount Chiliad aspoň vyjede. Nebo víte co, lidi, mohli bychom asi použít lanovku, že jo? Já jsem ještě v GTAčku nikdy lanovku nepoužil. Tak každopádně se teď pokusím se dostat tamhle pod Mount Chiliad a zkusme to vyjet lanovkou až nahoru. Tak výborně, tak tady je teda to středisko, kde ta lanovka začíná. Tak necháme auto tady někde na parkovišti. Wow, tady jsou i horský kola, výborně. Tak pojďme tady nechat auto a pojďme se teda nechat vyvést až úplně nahoru a sjedeme Mount Chiliad až úplně dolů. Můžete si uzavřít v komentářích sázky, jestli se zabiju nebo rozsekám, ale reálně můj odhad je ten, že se nechutně rozsekám. Takže počkáme si na lanovku a uvidíme až, hele, ona zrovna odjela, tak počkáme si teda až přijede, nasoupíme a uvidíme. Jako, ale teda zatím koukám na ty lidi, tak ty moc teda nejsou připravený na nějakou sněhovou kalamitu. Ten má tady kraťasy, košily, pohoda, nic neřeší. Já jsem tady jediný připravený na totální sněhovou kalamitu, že jsem připravený, že půjdu nahory. Tady normálně vousy, brejle sněhový, nebo takový ty sluneční na sníh, víte co, kulicha tak podobně, tyjo, a no uvidíme, hele, tam nám teda jede ta lanovka a uvidíme teda, jak to s ní dopadne. Tak výborně, lanovka nám teda přijíždí, doufám, že jsem ze správné strany, ale vypadá to, že jsem, asi jo lidi, asi jsem teda ze správné strany, nemusím to obcházet. Jo, ono se takhle otevře, a výborně, ty blaho, já jsem teda, říkám, lanovku jsem nikdy v GTAčku nepoužil, takže pro mě to bude novinka. Vezmeme si do ruky takhle snowboard, ta je ono, normálně teď vypadáme fakt jak praví lyžaři, ještě mi chybí nějaká helma a nějaký, já nevím, batoh na to, na záda. Jo, jo, dobrý, dobrý, já už jsem na to přišel, výborně. A teď se nám teda lanovka odstartuje a jede úplně nahoru a buď můžu změnit pohled, což je vlastně takovejhle od Michaela, anebo takovejhle, no toho teda hodně vidím. Jo, takhle, dobrý. A Ečkem můžu přeskočit jízdu, tak my teda přeskočíme. A výborně, teda jsme úplně nahoře, Michael, super, super, paráda. No to je krásný výhled, tak je všechno zasněžený, bomba, bomba. Tak pojďme, půjdeme teda tady tudy, najdeme si nějaký pořádný kopec. Jenom tak pro představu si představte, jak by na to vypadal asi zhruba Franklin. Podle mě by vypadal jako kokos na sněhu, reálně. Každopádně lidi, nevadí, toto je, myslím si, že ten úplně největší sráz. Tak schválně lidi, co myslíte, rozsekám se nebo ne? Tak pokus číslo jedna, Mikey, jdeme na to, jo, jsi ready? Tak pojď, šéfe, jdeme na to. A už je to tady, tak pojď, nerozsekejte, prosím, opatrně a dobrý, držím se lidi, držím se. Krása, si teda teď jedu po nějakých skalách, rozhodně nejdu úplně po sněhu, ale lidi, je to dobrý.
Dobrý, Mikey, super, no, nerozsekej se, prosím, yes, nice, kámo, výborně, dobrý, jde ti to, ty seš normálně rozený atlet, wow, tak vyskočíme, 360, wow, dobrý, kámo, ty bláho, ty by ses měl začít hlásit normálně na olympiádu. Wow, ty ale čekal jsem teda, že se aspoň minimálně dvakrát rozseká a jednou se nerozsekal, to je dobrý. Já jsem možná vybral tu jednodušší trasu, ale každopádně nevadí, účel světí prostředky, jde nám to dobře. Co když tady vyskočím? Opla, pojedem pozadu, no ne, ne, pozadu to úplně nejde, jo, já jsem myslel, že umí jezdit po všech stranách, ale vypadá to, že je to prostě začátečník, jinak first person je takovej zajímavý, jedem prostě dolů, paráda, a on vypadá, jo, Michael si to užívá, je to fajn. Další funkce tady toho snowboardu je ta, že můžete zničit vaši konkurenci, takže kamaráde, já jsem Michael, ej, ty se chceš prát, jo, tak pojď, ty šmejde, já mám tady normálně snowboard a ty si jako na mě dovoluješ, jo. Ej ty, uklidni se kámo, ty bláho, šmejde, jeden, pojď sem, ne ten druhej, to je on, ty parchante, je to dobrý lidi, je to fajn. Tak super, hele, my jsme to krásně sjeli až úplně dolů, a teď je otázka, jestli můžeme sjet ještě nějaký kopec, hele, pojďme ještě vymyslet nějaký aspoň jeden kopec, který bychom mohli sjet, protože jakmile jsme sjeli Mount Chiliad, a já si myslím, že teď už bychom měli sjet snad úplně všechno, protože Mount Chiliad je ten největší kopec v Los Santos. Tak dámy a pánové, já právě teď lezu po horách, hraju tedy na horolezce a vypadá to, že se dostanu na druhý nejvyšší vrchol celého Los Santos. Není to tak vysoko jako tamhle vzadu Mount Chiliad, ale vypadá to celkem slibně. No je to docela špičák, tamhle dole pod náma je vojenská základna. Wow, ještě se můžete podívat, že tady jsem reálně na mapě ještě nikdy nebyl, jo, tady to ještě nemám objevený, tak to dneska aspoň objevím. Tak pojď Michael, ale ještě kousek, počkej, já teda schovám snowboard, ať to je rychlejší, tak to je ono. Normálně děti to nějaký sněhový koule máme, takže můžeme si tamhle házet na koulovačku s někým. Tamhle vzadu je teda Los Santos a někde pod náma je někde horská chata, myslím si, že tamhle, jo, tamhle vzadu bude podle mě, jo jo. A kudy mi to vezmeme? My to vezmeme tady doleva anebo doprava, lidi, já mám z toho chutí to vzít tady doleva. Ukáž, jak to bude vypadat, vem si ho a pojď, pojď, pojď a co je, zvládne to, jo lidi, to zvládne, pojďme to zvládnout. Tak pojď hele, pojď Michael, snaž se, to je ono, nemá smysl asi jezdit úplně rychle, hlavně jeď prosím tě po tom hřebenu, protože jinak to bude hodně špatný a rozbiješ si čuňu a to nikdo nechce, jo, ale ty hory, ty jsou kouzelný, lidi, fakt to GTAčko na tom sněhu vám dá úplně nový požitek ze hry, prostě lidi to doporučuji si stáhnout, buď jestli se chcete rozloučit se zimou, a nebo prostě si užít tady tu krajinu, protože to je paráda lidi. Wow, dali jsme to, ale ty hory, ty jsou fakt libový lidi, užívejte si to videjko, pokud vás baví, určitě budu rád za veškerý like nebo komentář, a lidi, pecina, je to pecina lidi, zvládli jsme to, a tady jsou teda nějaký trampové, nazdar hoši, nazdárek, nazdárek, zdraví vás Kašpárek, hele, ten ani není úplně reálně připravený na, na sněhovou kalamitu, co brácho, ej ty šéfe, hele, hele, a má dost kámo. Jo, dobrý, asi teda nějakých pět a tamhle ten mi teda zdrhnul, jo. Ale normálně fakt lidi, to je škoda, že tady k tomu modu ještě nejsou, ty hory jsou libový. Škoda, že k tomu modu nejsou ty, no, nejsou nějaký líp oblečený lidi, protože oni fakt jsou reálně připravení na slunečnou Kalifornii a ne úplně na sněžný mod tady od Fannyho. Nicméně lidi, to bude asi všechno z dnešního videjka. Já doufám, že vás dnešní video bavilo. Pokud tomu tak bylo, tak určitě budu rád za veškerý odběr nebo komentář a já se těším u dalších videí. Mějte se hezky a zatím zdarec!